já vás tady zdravím na hradě Doubravka. Každý rok tady pořádáme ke dnům evropského dědictví kulturní program pro veřejnost. Když jste přišli, tak jenom k té historii, tak v kose. Že hrad byl založen v roce 1478 panem Tilburgem z Řesovic, vnukem známého Jakouka z Řesovic. Po staletí vlastně hrad se měnil, jak to bývá, a největší období, vlastně největší slávy bylo v roce 1600. Vlastně ve válce, která trvala 30 let, to znamená, říkáme i 30 letá. Říkalo se tu od pánů Kinských, kteří si dneska říkají kinští. Největší slávy, nebo nejvíc známý je pan Vilém Kinský. Vím, že jsi, matko, unavená z té cesty dlouhé, ale k otci zbývají jen 2 hodiny pouhé. V těchto vozech bezpečno není. Já za vás učím. Mějte pochopení. Přesně to jsem si vzal! Zase já! Pozdrav pámu! Ano, my potřebujeme 2 baby, protože jedna baba se na veřejnosti prostě hádat nemůže. Nasaďte to, pomocníci, dělejte. Tak budeš počítat 100krát do 5. Já na žabí, co? A veliký. Šve, škoste. Počkat, si dáme pokovi. A vybrskáme ho z hradu. Vybrskáme! Sadulku, aby nás taky ukrál. A je, se podívejte, uhrnčivý pohled. Proto na čarodějnice tady máme palečky. No a ještě ke všemu má takovýhle pařáty. Červený drápy. Ježišmarja, to je čarodějnice jak vyšitá. Máme kličko. Stav se zadní, takhle, to vidějí všichni. Jo, nejdřív to rozdrtí klouby. Pak to prorazí nechty. Krásně zpívá. Chceš čarodějnice? Ne. Mluv!
Kdo ti pomáhá? Moje dcera. Dcerušku, ne, tu nedáme. Ne, tu nedáme. Klárku nedáme. Vy nám dáte do toho, co tady povídá. My nedáme. Záplať, pánu. Hlavu na spalek, co dej mu tu čepici. Už nebudeš potřebovat. Ne, na mě ne, otoč mu tu hlavu, víš, oni ty oči vezou z těch důlků, že se z toho občas dělá váplo. Si to dobře pamatuju. Tak, jedem! Teď jsme zkazili ráno! Barvičku zasypat. Tak, ten by se oblízl. Já jsem se jenom lekla. Ty máš armádu. Jak nikdo nechce, kde máš ty, co tam byli? Tak co, nechcete do armády někdo? Pojďte! Naverbovat! Odvedět! Ale jedu! Tady! Jsem, jméno! Kega! Já ji stejně nerozumím, zdravotní! No vyzbrojit, na co čekáš, prosím tě! Zdravotnice! Tak ale jedu! Bravo, zatočit! Pochodem! Bravo! Taky ale jedu! Naleva! Ruka! Hurá! Zemi! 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 To je k zemi! To je k zemi! Ukaž jim, jak je k zemi, prosím tě! Styk! Zemi! Styk! Zemi! Styk! Z toho nějaký nemocnej, nebo co? No, ty seš nemocnej. Nemocnej, ano! Do řady! Odevzdej přilbu! Ale bez nosu! Tak, zbraň! Tak, počkej ještě! Rozumnej, ten nechceš, jo? Vážení přátelé, tímto se vám představila skupina historického šermu s Ústí nad Labem. Ano, Dominy!